Tak, Luigi, pomaličku, zavři za sebou dveře. Tatko, já nevím, jestli bychom tady měli být. Ale jo, dívej se, tamhle už se někdo učí. Tak jo, naučím tě sprejovat, ale bacha. Kdyby tady byly náhodou benga, tak musíme zdrát jak při Subway Surfrovi. Hrál to někdy na mobilu? Hrál jsem to, no, ale tohle je realita. No právě, tak se hlavně nenech chytit, jo. Dívej, jak zaštěrcháš to pořádně? No a normálně stříkáš, tak vidíš to? A už tady stříkám první gráfek. Ty to je srdíčko, to není moc dosňácky. A jo? No dobrý, nejprve si to tady proskoumáme. Dívej, tohle to má úplně mega pěkný. To, tačko, a tady je prý pravidlo, že to nikomu nesmíš přestříkat, nebo dostaneš ban. Co? Tohle to má zrovna fakt mega pěkný, tak nevím, ale zkusíme to teda někou přecáknout, ne? Každopádně dneska jsem Luigiovi zval na souboj ve sprejování, jsem totiž na to mistr. Ty krásu, tady někdo normálně vysprejoval Among Us. Ty otáčko, to je super. Omlouvám se, pane, ale máte tam nějaký čárance. Někdo vám to tady celý přecákal. Tak, celý zasněžený, kámo. Někdo ti to tady zastříkno. Jida, on se rozčiluje. Otáčko, dívej, jak je naštvaný. Tady má dalšího Among Use, žádný Among Us. No to je takový rozehřívací kolo. To je krásno, pěkný, pěkný, no. Tady to vezmeme zelenou, tak. Zničíme prostě všechny kresby. Tak já myslím, že za chvíli se na tebe posvítěj. To není můj problém. Dívej, ten tady něco píše, tak přešmrkáme to všechno. Oni se začnou teďko zlobit, věř mi. Taky dělej, přestříkáme, uděláme tady pořádnou lumpárnu. Tak já nevím, jestli to je dobrý nápad. Co, prostě tady děláme grafity, ne? Však grafit může být na grafit. Týpek tamhle úplně poskakuje, rozčiluje se, co jsem vyvedl. No trošku jsem to tady začáral, no. Omlouvám se, porušil jsem jako pravidla. Toho to tady dokonce píše, že si mám podívat a něco, začmrkám to. Prej, že si mám přečíst pravidla, napsal to německy. Dobrý, schoval jsem to. Ach jo, tačko, fakt nám normálně daj ban. Ale prosím tě, neboj se. Tak jo, Luďásku, můžeme jít na to, ne? Počkej, tady ještě někdo přebarvuje auto. Krámo, nepřebarvuj to, já to tady stříknu na zeleno. Ano, tačko, ty jsi normálně nanesl úplně. Jo, je to jako dmechu. Tačko, tak co, jdeme na to? Já ty můžu lízat na žebřík. Tak jo, myslím si, že první věc, co bychom teda si měli jako nakreslit. Co tam děláš? Já tam dělám koule sněhový. Co? Ty kraso, my se můžeme koulovat? Asi jo. Hauka. Bum! Au, to bylo přímo do zadku! Napapej se sníčku! Au, pep, foj, smrade! No jízele, jdeme teda na to! Takže Luigi, napadlo mě, že teďka nakreslíme naše oblíbené jídlo! Co je tvoje oblíbené jídlo? No řeknu, ale jdu to hnedka kreslit! Tak, sprej naštěrcháme a jdem na to! Otravák jeden. Dobrý, no, tak já to cáknu třeba tady na tuze, tady se to bude krásně výmat. Zajímá mě, co je jako Luigiho oblíbený jídlo, ale moje, to je úplná jasnačka. Tady krásně spodek. Jo, tak tohle kreslení jsme ještě nedělali, ale je to brutálně cool. Tak, teďka červenou barvu, protože tady cákneme takhle kečupando, dobrý. Teďka bychom tam měli dát nějakou tmavší jako maso. Kamo, doufám, že tenhle týpek se mi nepřišel pomstit. On chce asi soutěžit s náma. Tačko, on mi to ukazí! Počkej, Luigi, půjdeme okamžitě nahlásit, tohle přehnal. Tak, tohle týpka jsem pěkně nahlásil a dostane kikando. Volte ano. Kamo, on už má pět, normálně šest? Luigi, dej mu taky. Dobře, tačko. Ještě jeden kik a ten týpek normálně dostane vyhazov. On mi to totiž přestříkal. Draguši, a my teda pokračujeme ve tvoření tohle blivajzu. Dáme zelenou barvu jako salátek. Ty by tu chtělo něco jako ve tvaru slaninky, takže tady uděláme takhle žvaraká růžová slanina. Kámo, hotovo, to je vodo. Kdo to nepoznáváte, tak tohle hamburger. Jsem s tím docela spokojený. Teď tady dáme takhle jako vždycky takový ty semínka. Tak, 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 tak. Luigi, já si myslím, že to mám. Co na to říkáš? No, ještě pracuju. Ježišmarja, nejradši bych tě narval tady do té popelnice. Teď se můžeš doma schovat. Teď si říkám, že v tom burgeru mě přece chybí sejra, ne? Musíme tam dát ještě nějaký brutálně jako křiklavý sír. Jo, to je ono. Tak, dal jsem tam ještě sejra. Luigi, můj salát je ready. Tady ještě tu zelenou by to trošku chtělo, tady tohle salátku. No a máme tady ještě houbičku, kterou to všechno můžeme pěkně vyčistit. Jo, možná to, co jsem tam postříkala, nadělal ten bordel, tak bych to měl uklidit, ne? Ty krása, jsem to celý smil normálně, to auto. Hej, sprejere, uklidil jsem ti to, doufám, že jsi spokojený. Taky, co jsi tam
vlastně, co bys chtěl dělat? Já spíš bych měl jakoby víc barvy, tak si to tady teďka takhle krásně. My jsme tady prostě všechno zlikvidovali. Můžu nastříkat sněhuláka? A to nejde, sakra. Tak teďka, co na to říkáš? Tohle je moje pizzička. Já miluju pizzu. Si děláš srandu, ne, kámo? Já jsem nakreslil hamburger, já jsem si s tím vůbec neplácal. Tak to znamená jedno, teďka. 1-0 pro mě, 1-0 pro mě. To snad možný. No dobře teda, to bylo určitě tím, že jsem to vymýšlel já, takže teďka dej ty věc, co budem kreslit. Kolíňu pěť, ale není problém. Tačko, já se teďka někdo koukám na Simpsonovi, tak dáme Simpsonovi. No dobře teda, smrade. Další kresba jsou Simpsonovi, já si vylezu tady, protože tady mi nikdo líst nebude. Nahoře by to šlo, hej Luigi, pojď tady taky nahoru, to bude paráda. Tak jo, tačko. Hnedka na téhle stěně bychom to mohli rozjet. Teď je základ najít krásný odstín žluté barvy, ukáž? Jo, to je ona, tohle je přesně simpsonovská barva. Tak jo, jdeme na to. Tačko, stejně tě porazím. No to nevím, jsem totiž totálně připravený. Tak asi si všichni myslíte, že budu kreslit Barta, ale toho rozhodně kreslit nebudu. To je úplně nejvíc klasická postava a já začnu něčím jiným. Taková docela těžká postava, tak. Ona má hlavu takovou hvězdičkovou. Co? Já nevím, jestli nakreslíme to stejný. Ne, neboj se, nekreslíme, tak. Ty krásno, tohle bude docela těžký. Prostě má takovou, já nevím, no, takovou divnou hlavu, jako fakt sluníčkovou. Tím sprejem se to docela těžko kreslí. Tady už bude takhle jenom jako krk. To vypadá docela v pohodě, ne? No, nevím, jak to mám já pěkný. Co? Jo, ty kreslíš takhle tělo. Jsem měl taky asi začít nejprve tělem, teďka se mi to tam nevejde. No, máme trošku problém, aby se to tam vešlo, že jo? Tady bude takhle jedna ruka, tady bude takhle druhá. Dáme to takhle asi jenom prostě do půl těla, protože více mě toho tady nevejde. Leda, že bych stříkal takhle na zem, to mě nenapadlo. Kámo, zkus mi to přecáknout a uvidíš, ty klaune. Dobrý, nepřecákl to. Jo, teď já jsem na žebříku. Co? To chci taky. Počkej, to si tam můžu hodit. Ale tady žebřík není. Dobrý, no, takže to tady takhle nějak jako dostříkneme. Dobrý. Potřeba bych teďka zvětšit size. Počkej, co? Za size musím platit 100 robuxů. Na to se můžu vykašlat, to tady radši počmárám. Jo, teďka, já to taky tak dělám. Takže teďka to celý vyplníme modrou barvou. Potom to bude chtít asi možná ohraničit třeba černou nebo něco. Ale podle už téhle modré a žluté barvy možná někteří víte, jakýho Simpsona kreslím. No teďka u mě to poznáš. Ty kraso, kámo. Mně to přijde jako Líza. No co kreslíš ty? Neboj, Líza to není. Mně to přijde jako Marč podle toho modrýho. Ježišmarja, tohle ale tělo, to není hlava, Marček má jako ty vlasy. Tak, tělo máme ready, teďka dáme teda tu žlutou barvu a celý to vyplníme. Tak, začíná to, co? Dobrý, že? Ježišmarja, ten svrat se trénoval, nebo já nevím. Kulatej nudlíkos a teď tu nejdůležitější oči. A koukám, že má ještě na hlavě mašličko, co si tak pamatuju. Tak, mašlička ready. Já vím, že už to asi všichni poznáváte. A jestli jo, tak to hnedka pište do komentářů. To ti jsme docela dobří, viď? Jo, já jsem docela spokojený se svojí prací a ty to máš taky docela v pohodě, jako no. Jedno oko, jo, vždycky jsou nejtěžší simpsonovský oči. A teďka druhý oko. Oni to totiž mají úplně u sebe, takže se bojím, že budou šilhát. Tak, černá barva. Ježiš, to vypadá trošku šíleně, ale nevadí. Jo, hoši. Vypadá to dobře, vypadá to skvěle úplně, doufám. Teďka už to jenom obtáhneme, aby to vypadalo přesně jako Maggie. Kdo to nepoznává, tak tohle je přece Maggie Simpson. Kámo, on mi to normálně přecákal. Ty šašku jeden, počkej, kámo, tak to nemyslíš vážně. Tačko, co udělal? Okamžitě kikovat, okamžitě. Tak, dobrý, nahlásil jsem toho týpka, protože tohle fakt přehrál ten clown. Jo, taťko, to si myslím. Okamžitě ho všichni volte, hoši. Tenhle týpek by to normálně přečáral. Clown. Já jsem nakreslil tak pěknou Maggie a on mi to normálně chce zničit. Můžeme to totiž už i trošku občurnout. Tady to jenom oddělám a nepůjde to vidět. Tak to docela vymyslel, taťko. Nebo já si vždycky umím poradit. Tak, už to jenom prostě obtáhnu a mám to. Týpek mě docela jako zdržel, že jo, jak tady na mě utočil. Dobrý den, paní, můžu vám trošku posprejovat ksicht? A, sakra. Tak, Luigi, co na to říkáš? Upřímně, nevím, kdo má mít teďka mod. Když se na to podíváte, tak tohle je teda moje Maggie, kde vidíte i ten dudánek. A tohle je perfektní Líza. Luigi, já fakt nevím. Tak já taky ne. Hele, já si myslím, že ale stejně bod pro mě. Mám to trošku roztomilejší a navíc jsem ještě odhadl ten odstín. Asi ano, tak asi jdeme dál. Takže 1-1, paráda. Tačko, a co teda budeme kreslit?
Za mě by bylo nejlepší, kdyby jsme nakreslili Pokémony. Jo, miluju Pokémony a mám jednoho takového topového. Co ty? Schválně, za jak dlouho to uhádnete, jo? Pište to do komentářů. Tak, nahoru a můžeme... Co? Tady ta burka normálně kreslí, co otravuje. Jdeme na to. Začnu teďka nohou, jo? Tak, tohle je první, jakoby taková noha. Co ty chceš, ty ksichte? Ti přestříkám tlamu. Tady dám druhou, tohle je teďka jako chodidlo, co kreslím. Jo, tak já to kreslím růžový, protože já jsem taky růžový. Jo, co to kreslíš, kámo? To bude co tlustýho, že? Jaký tlustý Pokémon. Aha, no vlastně on je takovej kulatý. Já jsem to věděl. Luigi, doufám, že mi tady nebudeš překážet, protože já tady mám totiž ještě ocas. Tak, dobrý. Luigi! Co tačko, oni mě chtějí nakiknout? Dávám no, jo. Oni ti normálně chtějí kiknout. Co zkoušíš ty na náno? Dáme spíš tu borku. Já si myslím, to mě pak rozčílilo. Přesně to máš za to. Co tady zkoušíš? Dávám ano. Aha, to je co, čumíš? Dáme další layer, tak. Tady to totiž nebude modrý, ale žlutý. Možná si můžu aj zvětšit tady tloušťku. No, ta burka zmizela. Asi dostala bantačko. Však jako co zkoušela. To vypadá fakt úplně jako ty normálně, Luigi, takový nějaký kulatý špekoulek. No to, taťko, šo, vidíš, co to mám za pěknou krásu. No, tak to jsem teda zvědavej. Tak, udělám tady prostě krunýř, dobrý. Zatím to nevypadá úplně nějak jako luxusně, jo, ale teď to pěkně vybarvíme. A já myslím, že někteří z vás už poznáte, co kreslím, jo. Mistři na Pokémony se určitě vyznáte. Jinak to je paráda, totálně příjemný tady takhle sprejovat. Taťko, se to rozví mamka. Ne, to je to hlavně neříkej. Jo, ty to máš docela dobrý. Měl bych si trošku pospíšit, oši. Já jsem tam úplně nejlepší, taťko. Jo, Luigi, teďka chodí na výtvarku, tak mu to asi docela ne. Druhá ruka je ready a teď už jenom hlavu. Co, já musím vylíst na žebřík, abych to zvládl. Tak, tohle je úplně skvělej pohled. Teď, teď celý to jenom zamodříme. Tačko, pospěš, já už to mám. Hele, dělám, co můžu, ale samozřejmě chci vyhrát, takže se fakt jako snažím. To stejně nemá šanci. No nevím, mám jako lepšího určitě a silnějšího, hlavně Pokémona než ty. Oči, takhle, dobrý, pusu. Ta pusa je taková trošku divná, ale to zvládnu. Podle toho obličeje snad už všichni poznáváte, co jsem zrovna teďka nakreslil. Jo, taťko, to není špatný. No, tak to jasně, že to není špatný, ne, je to úplně výborný. Tak, Luigi, a je to, co na to říkáš? Počkej, co děláš? Luigi! Já tě to asi trošku počmárám. Ty smrdinen. Máš to hezčí než já. No schválně napište do komentářů, či je hezčí. Ty krásu, Luigi, to tvoje je taky jako pěkný, to musím uznat, ale to moje, to je prostě nádhera. Takže Luigi, o hnus teda úplně začáráme, protože to je odpad a zůstává jenom naše. Dva jedna uši. Ach jo, taťko, jak jsi mohl. Teďka budeme kreslit tady hezky po téhle zemi, jo. A schválně, co tipnete, každý kreslíme něco jiného. Já si dávám růžovou baru a jdeme na to. No teda to jsem zvědavý, kdo to bude lepší. No to já taky. Na zemi je to docela těžký kreslit, ale tak já se to takhle oddálím. Wow, začneme teda palicí. Tohle vypadá, že bude jako na celou tady tu plochu, protože tohle bude fakt jako obrovský stvoření. Sakra jsem to možná přehnal. No to se taťko zase nepřeháně, jo? Tady bude potřeba fakt jako hodně sprejování, ne? Ach, taťko, já už asi vím, co kreslíš. Asi jo, když jsme se na tom domluvili. No, já vím, no. Teďka hlavně velký sádelnatý tělo. To je základ, jo, úplně fakt velký špekatý. Jo, vypadá to jak sádelnatý tlustý prase, ale tlustý prase to není, oši. Nejhorší bude vybarvování, to už vím teďka. A taťko, to jsi teda vybral. Tohle celý teďka musím jako vybarvit na růžovo, to dá jako brutálně moc práce. Řekuj, kámo, on normálně maluje přes moje. Nevidíš, že tady zrovna kreslím? Ano, taťko, to je úplně milion růžové barvy. Oho, asi víte, kámo, ty to asi snad vyhraješ. No, nevím, ty přece máš víc bodů. Jo, jo, protože jsem lepší sprayer. Já jsem už postříkal tolik vlaků tady takhle, no jo, grafitava. Taťko, to už dávno není trendy, ne? Už to moc lidi nezajímá. Tak, růžový usádelníka, máme cca načrtnutý, jo. Tady dáme prostě nějakou třeba bílou kapsu, jakože je totálně tlustej. Jedno oko, tak, druhý oko, vypadá to hustě, uši, dobrý. Otevřenou tlamu, jo, to je aspoň Luigiánek. Kamo, týpek mi tady napsal, co tu děláš, Tobiáš je týpek. Kamo, tak jako sorry, jo, ale ty nepoznáš, co já dělám. Tak, jedno oko, druhý oko, jako sorry, ale podle tohohle
přece poznáte, co jsem zrovna nakreslil. Obtáhneme to teďka celý takhle. No a Luigiánek bude úplně skvělý, Yoshi. No, to je aspoň. Luigi, já myslím, že jsem hotovej. Jo, tak tohle vypadá taky dobře. Počkej, co to má znamenat? No, já jsem ti dal kšeltovku dopředu, aha. Co? Jsem za nějaký postih? No, co jako? Každopádně, teďka je to na vás. Napište nám do komentářů, kdo má lepší kresbu a podle toho se rozhodne, kdo je vítěz. Takže dej like na video a rozhodněte, kdo to má lepší.